Ahoj, vítám vás u karetní listovačky a teďka vám chci představit keltské orákulum zvířat. Přestože je to teprve vánoční dárek, dorazil mi s rozkřápnutou krabičkou, ale myslím si, že to jako není nic, co by těm kartám ubíralo. Jsou teda obrovský, takže tady manipulační prostor pro mě poměrně složitý teďka. Tak, ke kartám je hodně obsáhlá knížka. Nevím, že bych měla jiný karty, kde by bylo tolik čtení. Musím říct, že se to nečte třeba úplně snadno, protože jsou to spíš takové jakoby legendy, a člověk se musí hodně ponořit do toho příběhu, aby z něj získal jakoby něco pro sebe. Ale je to příjemná změna oproti všem těm ostatním kartám. Jo, a taky velice zajímavá věc. Jsou tu takhle tři prázdní karty. Na vlastní interpretaci, to je blbost, na vlastní obrázky. Já vzhledem k tomu, že uvažuji o tom, že bych vytvořila úplně kompletně svoje karty, tak jsem touhletou myšlenkou úplně nadšená. Ale taky se musím přiznat, že mi to trošku jakoby paralyzuje, protože je to jakoby opravdovská karta, jo? A to bych na ní jako měla malovat, je to takový... Že jsem si to sama prostě zatím ještě nedovolila sama sobě pomalovat karty, takže vám nemůžu říct, jak se potom s tím třeba pracuje. Jo. Ale tak každý máme asi nějaký zvíře, který pro nás má nějaký význam. Takže určitě bych jakoby našla, co bych tam domalovala. Ale prostě na to ještě nedošlo. Obrázky jsou úžasný ve svých detailech. Jen trošku přeskakuje kamera. A se to snažím držet tak, aby vám to neházelo prasátka. Co je trochu nepříjemný, tak... Na těch kartách je takhle na ořízce cítit, že jsou vyloupaný z blistru, jo? Že je to prostě jakoby vyražený, jestli si vybavujete třeba nějakou deskovou hru, kde se vyloupávají papírové žetony a ono to možná bude i vidět. Jo? Vidíte tohle z tu lineu, tak prostě uprostřed každý karty je takovej obžbleptek, od toho vylomení. To je takový jako, no, nepříjemný, ale myslím si, že kdyby si s tím člověk chtěl trochu pohrát, tak to asi půjde normálně skalpelem třeba odřezat. Jak už jsem řekla, tak je to vánoční dárek, takže ještě jsem se s nima tolikrát nedostala do kontaktu. Ukládala jsem zatím jenom pro sebe. A no, ale opět, jo. Opět vždycky to, co vyšlo, tak bylo, můžu to říct, bylo to jak prdel na hrnec. Teď mě napadlo, že bych možná mohla říct vždycky takovou jako svoji myšlenku, jestli to jsou nebo nejsou karty pro začátečníky. Ale to je jako strašně těžký soudit, protože kdo má rád zvířata, tak po nich šáhne hned. Kdo má rád kelty, šáhne po nich hned. A budou to karty vhodný pro něj, ať už je začátečník nebo prostě zkušený kartař. Takže tuhle tu otázku já bych vlastně nechtěla zodpovídat.
na základě, no na žádném základě. Jediné, co můžu říct, je, že jsou poměrně velký, takže v ruce je to takový jako, je ten balíček těžký prostě, jo. Je, namíchání je těžký. A zase, jak už jsem v téhle sérii říkala, vytáhnu kartu pro rok 2022, která by každému divákovi měla přinést nějaký vhled. Zajíc. Ještě schválně budu muset podívat na video, jestli to nebyla ta poslední karta, kterou jsem vám ukazovala. Nebudu vám to číst celý, jo, protože to bychom se fakt nedostali nikam. Ale zajíce najdu. Zvláštní v téhleté knížce je, že nejsou ty karty zařazené podle abecedy. Takže najít pak tu, jo, já jako pořád hledám, najít pak tu, kterou chcete, je prostě o tom projít celou tu, zajíc, projít celou tu knížku. Tak já vám přečtu aspoň ty citáty, jo. Zajíc znamená nové zrození, intuici a rovnováhu. A tady tu tradice zajíce. Dychtivé oči měly její zajíci a honící psy, ostružiny a plody černé trnky vytvářely stěny v lesích. Tak to je bez žádného kontextu asi divný. Karta vyobrazuje původního zajíce, který kdysi žil na území Británie. Arktického zajíce Albína, kterého později vystřídal běžný hnědý zajíc, kterého přivezli Římané z nížin ve střední Evropě. Začíná svítat, ale na obloze ještě vidíme měsíc. V pozadí stojí dolmen, symbol nového zrození, a v popředí je hnízdo čejky chocholaté s vajíčky, o kterých se říká, že je přinesl zajíc. Rostliny spojované v britských lidových tradicích se zajícem, jako zvonek okrouhlolistý, jetel a takzvaný zaječí petržel, rostou poblíž. Tak to je vlastně popis té karty, úplně detailní. Já to, víte co, já to přepíšu do popisu videa, abyste si to mohli přečíst. Tak, zajíc. No a to by bylo ke kartám keltské orákulum zvířat ode mě vše. A těším se u dalšího videa. Ahoj!